Tuba. Nějaký ten Medvěd 009. Je zvuk tohle, ty vole, to zní jako král. Tak já nevím. Facebook jenom. Co? Facebook jenom. Jo, ty vole, Má dva. ta hvězda někdy nebyla v kroužku. Má být v kroužku, on si to sundal asi. Jo, takhle. Má páty. Čau. Jak mu mával.